který do této skupiny patří a budeme stát. Je to paráda, že se tedy ukazuje trochu nepravdivě na to, že ty vozy Mitsubishi už tady v první zadáčce mají určitě. Pokračujeme skupinou 3. Třetí místo Tomáš Vavřinec. Druhé místo Jiří Tajmer. A vítězem se stal Karel Stehlík. Gratulujeme. Pokračujeme skupinou 5.